Sjezdovce velkou rychlostí. A v tom se srazím. Kde dělají operace mozku? A cítím, jak je nevíc. S jakýmsi neschopným lyžařem. Přitom vypadl mozek. Musím tedy do nemocnice. Jedu, vezu svůj mozek v příruční tašce. A náhle mám chuť. Na něj sáhnout. Dotknout se ho. Udělám to. A cítím, jak je ledový. Zkusím ho ochutnat. V metru potkávám známého. Téměř celý pryč. A ten mi vypráví o nemocnici. Dělají operace mozku. Pro úspěšnou operaci je prý nutné. Abych přinesl alespoň. Dívám se do tašky.